Rozvody, rozchody, svatby. V poslední době řeší český showbiznis samé vztahové problémy. Ani ty dnes v Topstaru nebudou chybět, ale začneme hudebně. Krásný večer. A potěšíme především faninky rapera Lipa. Máme pro vás exkluzivní premiéru jeho klipu. Nespívá ale o lásce, ale kritizuje český hip-hop. Hip, hop, hop. Když se kácí les, lítají třísky. A stejné to je mnohdy i v případě dělení majetku po rozvodu. Takový Johnny Depp to má o to složitější, že do společného jmění patřilo 43 kusů aut a lodí, ostrov na Bahamách, kůň, dva psy, pár set milionů a takový klasický majetek, no. Do domu herce Milana Kněžka se vloupal zloděj, to už od nás víte. Že ho herec postřelil, to taky. A protože teď už má po výpovědi na policii, tak mohl promluvit i na kameru. Tak jak to teda bylo? Modelka Simona Krajnová se v těchto dnech naplno věnuje svým dvěma synům, Brunovi a Maxovi. Tráví s nimi dovolenou na Kanárských ostrovech. No a co by to bylo za dovolenou, kdyby nám Simča neukázala své božské tělo? No, to jsou krásní kluci. A to je její figura. No nic, popojdem. Máte domácího mazlíčka? Dobře, většina ano. A chodíte s ním k veterináři? My se teď totiž podíváme za mužem, kterého populární magazín zvolil nejvíce sexy žijícím veterinářem. Jen škoda, že je až z Kalifornie. Já jen, že bych vzala svého Yorkshireka na kontrolu. Chápete? Rosol a Ochocká. Tato dvě jména jsou v poslední době hodně skloňována. A když se dva perou, třetí se směje. Tentokrát tou třetí nemyslíme Rosolovu milenku Anetu, ale Denisu. Lukášova první, a tedy dnes už bývalá manželka, nám přiznala, že ani její manželství s tenistou nebylo zrovna ideální. Dámy, zkuste si představit, že byste zjistili, že váš přítel je ženatý a má ještě jednu milenku. Neřád jeden. Já bych mu dala. A moje kamarádky taky. Pro inspiraci mrkněte na komedii Jedna za všechny. Už za chvilku. Prima večer.